co aj gůl. Tam půjde, tak já rozumím, jak je bez výměně. A to tam půjde. Kde vlastně? Ne, on nedá to. Na výkladník na to, na delbitě. Kamera ne, to byla, že připojedou asi na Afrika, což nemají kam jít. Ne, však kam pojede, že v Templendo trochu dýchá. A kde je ta piča? Což na Jižní Svazí. Pojď pojďme, máme na zajíře. Já jich zavolám, jo? Počkej, já to dám na hlasu, to je. To nemůže. Nemůže.